Seznamte se s unikátním tréninkovým hrnečkem Lovy Genius. Hrneček kombinuje unikátní vlastnosti doporučené logopedy. Speciálně vykrojený okraj hrnečku a průhledné stěny umožňují dítěti vidět tekutinu a nemusí tolik zaklánět hlavu. Speciální vložka v hrnečku lze snadno vyjmout a v pozdějším věku může dítě pít již jako z klasického otevřeného hrnečku. Vložka musí správně zacvaknout a být vodorovně s úchyty hrnečku. Hlavní funkce této vložky je kontrola vytékajícího množství nápoje z hrnečku. Děti se tak při pití nezalíkají a zároveň se učí pít bezpečně z otevřeného hrnečku. Pojďme si to dát ještě jednou zpomaleně, abyste viděli, jak vložka opravdu kontroluje množství vytékající vody. A pro porovnání hrneček bez speciální vložky. Hrneček Genius je vhodný pro děti už od 6 měsíců věku. Vyzkoušejte ho i vy a dejte nám vědět, jak si ho vaše dětičky oblíbily.